Vítám vedle sebe pana Martina Františka Přívětivého, který je ředitelem obchodního týmu stavebnictví společnosti ABF, akciové společnosti, která je zároveň pořadatelem veletrhu 4ARCH. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Prozraďte mi, 4ARCH už má 25-letou tradici. Můžete nám prozradit, co se pro letošek děje nového a trošku nám třeba i přiblížit malinko historii, vlastně jak celý veletrh vznikl? Tak ještě jednou dobrý den. Veletrh 4ARCH dneska největší stavební veletrh v České republice. Podařilo se nám za poslední roky přeskočit naší konkurenci a nabízíme návštěvníkům a vystavovatelům nejmodernější výstaviště v České republice, možná v Praze. A veletrh 4ARCH se nám podařilo posunout na mezinárodní úroveň. Každoročně veletrh navštěvuje se účastní přes 800 vystavovatelů 16 zemí světa a navštíví ho přes 70 tisíc návštěvníků odborných koncových. Během 5 dní. Během 5 dnů toho veletrhu. Letos teda v roce 2014 je to 16. až 20. září, takže doufám, že lidi dorazí a budete mít čas taky přijít podívat. No, tak už je po prázdninách, takže se lidi vrátili z dovolených, tak je to zvolený vhodný termín. Tak, takže veletrh 4ARCH není jenom stavebnictví, ale souběžně probíhá pět veletrhů, pět témat. Veletrh 4ARCH, který se věnuje stavebnictví, souběžně probíhá veletrh 4TERM, který se věnuje vytápění, alternativním zdrojům energie. Dále veletrh 4WOOD, který se věnuje využití dřeva ve stavebnictví. Veletrh bazény, sauny, spa. Jeho hlavní téma letos je sauna a wellness pro zdraví. To se určitě přijďte podívat. To rád, já jsem saunař. Bude tam funkční sauna a dozvíme se všechno o zážitkovém saunování. Mm-hmm. To je, předpokládám, něco spojené s hudbou a s využitím světel, zážitkové saunování. Úplně nebo jsou to ty rituály? Nějaký rituál, trochu se u toho spotíte, ale... Dobře, tak to se necháme. To můžete u té hudby se možná taky spotíte. Tak a ten pátý veletrh je veletrh využití odpadů ve stavebnictví, 4Waste. Mm-hmm. Takže každý návštěvník si tam najde přes to stavebnictví, to zážitkové saunování a potom se zpracuje nějaký ten odpad stavební. Takže čím dál tím širší portfolio, nejen tedy postavit, jak postavit barák a co si eventuálně dá do něj, ale už i zahrada a využití tak, zahrada, volného času. Jak jakoby využít tu energii, dneska je doba šetření té energie, to znamená hlavní téma veletrhu 4ARCH je rekonstrukce a revitalizace. Mm-hmm. To je jedno z témat, respektive 4ARCH a veletrh 4ARCH reaguje na poptávku toho stavebního trhu. Každoročně se snažíme udělit veletrhu nějaký zajímavý téma. Veletrh 4ARCH má teďkom teda rekonstrukce a revitalizace, protože i velký stavební firmy dneska neodmítají tyhle ty zakázky v době nějakého. Sice recese není, možná všichni říkají, že stavebnictví jde nahoru. Mm-hmm. I na veletrhu je to vidět. Letos máme 5% nárůst počtu vystavovatelů i návštěvníků. Pardon, vystavovatelů a výstavní plochy. Ano, návštěvníci se ještě řekneme, ale doufám, že jo. Doufujeme, držíme to všechno nasvědčuje. Teď vidíme, kam se to podařilo, jak se říká, dotáhnout. Ale odkud to začalo vlastně? Tak veletrh 4ARCH a jeho název a nápad vzniklo z konference. Konference Fórum architektury, které mělo doprovodnou výstavku představení nějakých firem, představení nějakých stavebních materiálů a ta výstavka se rozrostla v dnes teda největší stavební veletrh v České republice a vystavovatelé mají chuť se na něm prezentovat a ty expozice, kterýma se prezentují na tom veletrhu, tomu nasvědčují, že mají chuť tomu ukázat těm návštěvníkům a té konkurenci to, že tady jsou a že prostě ty novinky na tom trhu stavebním je představit. Budeme držet palce, aby se to i letos vydařilo. A doufám, že návštěvníků bude zase o několik procent více. A snad tedy se uvidíme zase na přes rok, kdy nás budete zvát na další ročník, to už 26. A jsem zvědav, jaká další kategorie přibude. Jaký další ze souběžných veletrhů, nevíme, ale určitě přijďte na ten letošní 25. a kolegové vám něco řeknou o tom doprovodném programu. Dobře, budu se těšit. Děkuji pěkně. Děkuju.